Právě v těchto místech v obci Podhradí bylo 23. listopadu roku 2008 nalezeno tělo mrtvého muže. Později se ukázalo, že zřejmě byl muž zavražděn obzvláště brutálním způsobem. Od brzkých ranních hodin zasahovali vyšetřovatelé z Generální inspekce bezpečnostních sborů v našem regionu. Zátah se týkal osob podezřelých z vraždy mladého muže, která se stala téměř před 10 lety. Už tehdy byl jedním z podezřelých policista sloužící na obvodním oddělení policie České republiky v Aši. Policie je na informace skoupá s ohledem na probíhající vyšetřování. Zveřejněno bylo, že zadrženy jsou dvě osoby. Hlavním podezřelým je už tehdy vyšetřovaný policista. Policie v roce 2008 pracovala na několika vyšetřovacích verzích činu, kdy mladý muž byl mučen na odlehlém místě nedaleko přehrady u obce Podhradí a těžkým poraněním a následku mučení podlehl. Hovořilo se o usmíkání za vozidlem. Před 10 lety se nepodařilo shromáždit dostatek důkazů pro přímá obvinění, proto policie věc v srpnu 2009 odložila.